Drazí přátelé, rádi bychom vás dnes spolu s Noemi, alespoň takto virtuálně, vzali na jedno speciální místo. Do jedné zvláštní budovy. Je to budova, kterou mám moc rád. V současné době ji nazýváme sborovým domem Emmaus, ale původně se jedná o starou evangelickou školu, postavenou již v roce 1791. Ono ta úplně původní dřevěná škola, ta shromažďovala dětičky jen do roku 1808, pak byla postavena tato již zděná budova. A my se právě nacházíme v místnosti, která shromažďovala nějakých 100 až 160 dětí. To jsou tři takové malé pokojíčky, původně to byla jedna, nevím jestli velká, spíš taková trošičku větší třída. Ten rozptyl dětí byl velký, protože nikdy nebylo jasné, kolik dětí vlastně přijde. Kolik dětí rodiče uvolní z těch prací, které v té době měli. Jedna třída, 160 dětí, často seděli učiteli až úplně u nohou. Jeden učitel. A přesto děti byly rády, že mohou chodit do školy. A já myslím, že i hodně z vás, nebo hodně z vašich dětí by také byly moc rády, kdyby mohli chodit do školy. Naše nejmladší dcera Noemi právě začala školní docházku, začala chodit do první třídy a tak už jí taková budova a třída plná dětí moc chybí. A učitel, ten měl doslova nadlidský úkol, protože každý den přicházely děti, které z velké části předchozí den chyběly. A tak samozřejmě neuměli dané učivo. Takže musel stále znovu a znovu opakovat. Zase na druhé straně rodiče byli rádi, když se děti naučili alespoň trochu číst, psát, počítat. Když se k tomu přidal nějaký biblický příběh, něco z katechismu, naučila nějaká píseň, vše bylo v pořádku. Drazí, je postní období. A spolu s našimi dětmi, naší rodině, si rádi dáváme nějakou společnou výzvu. A minulý týden jsme se rozhodli, že si nic neodepřeme, ale naopak, že si něčemu novému naučíme. A tak jsme se společně začali učit jednu biblickou pasáž. Je to z přísloví 3. kapitoly prvních 8 veršů. A jsou to verše, jejichž význam a text a návaznost vlastně souvisí i tady s tímto nádherným místem. Abyste neřekli, že tady něco vyprávím a třeba tomu tak není, tak jsem poprosil, nebo spíše přemluvil naši nejmladší dceru Noemi, aby řekla první tři verše. Já pak k tomu dodám ještě jeden pátý. Můžu poprosit? Můj synu, na mé učení nezapomínej, ať tvé srdce příkazy mé dodržuje. Prodlouží ti dny i léta života a přidají ti pokoj. A já k tomu jen dodám, důvěřuj Hospodinu celým srdcem. Na svoji rozumnost nespoléhej. Drazí Pán Bůh nás v této době učí důvěře více než čemukoliv jinému. Důvěře, že je s námi, v tom radostném i v tom těžkém. Nezapomínejme na Boží slovo, na jeho příkazy, které nám mohou nejen prodloužit dny a léta života, ale které nám mohou dát skutečný pokoj. A já jsem o tom přesvědčen, že pokud budeme setrvávat v Božím slově, v Boží blízkosti, v jeho přítomnosti, pak nás naplní skutečný pokoj. Ten pokoj, který v této době tak mnohým schází. A tento pravý pokoj, pokoj od Pána Boha, přeji sám sobě i vám všem. Požehnaný den.